Inside Duty. My pracujeme pro NBWS, která jako jediná u nás provozuje výzkum a lokaci signálu pro mezinárodní operátory mobilních sítí. Po vyhodnocení měření bude operátorovi doporučen jeden pozemek. Pak bude následovat individuální smlouva s vlastníkem, kde se upřesní výše nájmu. Jakýho nájmu? Tohle měla být recese a ty z toho děláš zlodějnu. Strategie je pořád stejná. Libra to píchat vypadnou. Letos je silný ročník. Ne, já chci, abyste si to vzali a dali ten vysílač tátovi. Já to nechci. Řekněme, sorry. My jsme vás fakt jako vojebali, ale teďka, když vidíme, že se fakt jako zlobíte, tak my vám to zase všechno vracíme. No? Všichni dobře víte, že pustit prostě nemůžeme. Nikdo jim srdce nechce ublížit. Slyšíš to? Co? To ticho.